Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s naše dnešní pozvání přijal válečný veterán Milan Hauer. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hauer, vy jste byl v bývalé Jugoslávii, na misi v bývalé Jugoslávii. Jak těžké to bylo pro vás rozhodnutí jít bojovat vlastně na straně sice řekněme spojenců, ale proti národu, který je nám blízký? Tak náš úkol tam asi jako nebyl bojovat, ale my jsme byli jako UNPROFOR, mírové síly. Jako my jsme dohlíželi na pořádek mezi hranicemi Srbska a Chorvatska. Jo? Takže náš úkol byl to, že aby jsme tam vlastně pořád jenom byli, aby ty lidi věděli, že tam jsme, jo? Že se mají za kým zajít, zeptat se nebo něco takového. Jo? Takže to byl náš úkol. Hlavně. Takže byste se nedostali vysloveně do žádné válečné situace? Přímo do styku jako ne. Jo, jako výstřely byly, viděli jsme hořet domy nebo něco takového, jo, ale přímo jako, že by vůči nám nebo vůči mě se nic tam takového nedělo. Na základě čeho jste se rozhodl jít do této mise? Byl jsem mladý, takže jsem něco jako o tom aj četl, protože otec byl vlastně taky, on byl voják celý život, že? A byl dvakrát v Libii, jeden sám, po druhé i matka tam za ním byla nějakou dobu, ale on tam byl čistě jako instruktor, že? Tak pořád byla rodina, že armáda, tak chtěl jsem to zkusit. No. On byl vojenský pilot, jestli se nepletu. Ano, Mošnově. Nelákalo vás někdy stát se také pilotem? Lákalo. Už jsem byl aj přihlášku do Prešova, pilot vrtulníku, ale ze zdravotních důvodů se tam nedostal. Takže vy jste se rozhodl jít na tuto vojenskou misi. Kdo vám to vymlouval? Nebo byl někdo, kdo vám řekl, nechoď tam, může se ti něco stát? Byla to manželka, přítelkyně, maminka? Tak hlavně manželka. Že u lidí tam jako... Matka ta už byla na to zvyklá, že když měla muže v armádě celý život, tak spíš manželka, no. Ta to rozmlouvala, no. Ale nepodařilo se. Jak dlouho jste tam nakonec byl? Necelých 7 měsíců. Vy jste se potom vrátil a měl jste možnost jít do další mise? Jako bylo pokaždé, mohli jsme se přihlásit vždycky, jako když jsme chtěli, ale dostal jsem, jako získal tady nějakou práci, že už člověk dostal i hlavně rozum. Když jsem tam šel, tak ten rozum takový nebyl, tak už jsem zůstal doma, no. Už mě to nelákalo nějak. Co byl ten motiv, kdy jste si řekl dost, už stačí, nechci tam tak už jít? Tak hlavně děti, že? Takže jinak, a být doma vlastně, no. A přišel člověk už na jiné myšlenky, na jiný rozum vlastně, co tam zažil, tak doma bylo lepší. No. Nebo už jste byl ve věku, kdy už to prostě nešlo? 26 roku jsem měl, 27 roku, no. Tak šlo by to ještě potom určitě, jo, ale už chtěl zázemí, no. Kdybyste měl znovu volit, zvolil byste si stejnou cestu životní? Tak určitě bych se chtěl někde podívat, jo? Protože mi ta mise dost jako dala. Jo? Že bych třeba, já nevím, já jsem v Jugoslávii byl poprvé vlastně na té misi, že? A ten stát jsem si oblíbil, že tam s manželkou jezdíme dost často jako na dovolenou a máme tam aj už přátelé, tak jsme tam skoro u některých jako doma. Jo? Takže určitě. Když se tam vracíte, vybavují se vám, řekněme, nějaké zážitky, které nejsou úplně příjemné? Tak občas, nebo taky jsme zkoušeli, jeli jsme po staré cestě, kterou vlastně, jo, nejeli jsme po dálnici, ale starou cestu přes Plitvické jezera, kde jsem vlastně sloužil kousek od tam, a tak jsem si projel veškeré tu cestu, kterou jsem tam já absolvoval, a byl jsem se podívat i na bývalé základně, která už jako není, že, ale projel jsem tam všechno, no. Ale ukázal manželce, no. Co se vám vybavuje? Tož nevím přesně, jak by vám to řekl, jako, to je zvláštní. Nostalgie. Když tam člověk je, jako přímo máme tam, je tam pomníček nějakého kamaráda mého, který se tam měl dopravní nehodu, tak vždycky mu tam dovezem nějaké kvítka nebo nějakou svíčku, jo, na Udbině, a to je vždycky naše taková mise, když jdeme na dovolenou, že se tam kolem projedeme, podíváme se, a to je všechno. Jsou nějaké, nebo máte nějaké noční můry, které třeba vás budí a mají souvislost tady s touto misí? Tak dalece určitě ne. Možná ty začátky, jak jsem přijel, nějaký ten měsíc, možná rok, člověk nad tím přemýšlel, jo, ale teď komu je to takové, jenom když si vzpomene, tak jo, přemýšlím, ale jako není to tak často, jako dřív bylo.
už to je jako v pohodě. Jak těžké bylo začlenit se tedy do toho civilního života, kdy jste se rozhodl, že se usadíte, vytvoříte si zázemí, budete vychovávat ty děti a už nepojedete na žádnou misi? Tak to jako, já si myslím, že to bylo jednodušší, než se začlenit, když jsem přijel tam. Než jsem se vlastně dostal do toho nějaký ten týden, než jsem se dostal, jak se tam mám chovat nebo jakým způsobem, aby tam člověk přežil. Jo? V civilu tady jako je to takové jednodušší, tam to bylo horší. Ne? Někteří ti váleční veteráni mají takový trošku psychický problém, řekněme, s tím, že opravdu mají ten problém začlenit se. Vy jste potom začal pracovat kde? Nastoupil jsem hned k městské policii na Vsetín. Byl jsem doma asi 14 dní a potom hned vlastně se vyskytlo místo, protože byla zřízena městská policie, tak jsem se přihlásil a zastoupil jsem do školy a potom jsem zůstal už jako ve městě, jako městské policie. Takže dá se říct, že ten vojenský režim jste plynule využil tady? Asi tak, no, přesně. A on to byl váš otec, který zakládal městskou policii? On byl jako pomáhal zakládat s panem Hudečkem, jako zřizovali tu městskou policii, jako to založili a potom už se to rozjelo jako samo od sebe, že? Ale ten první podnět jako to za oni sami dva. Jako. A vy jste vůbec celá rodina vojenská, my jsme zmínili, že váš otec byl v Libii, vy jste byl v bývalé Jugoslávii a váš syn je také voják, profesionální, byl na misi v Afghánistánu. Nerozmlouval jste mu to? Tak já se moc nemohl rozmlouvat, spíš manželka. Jo. Já nemůžu něco nikomu rozmlouvat, když jsem sám to porušil, nebo porušil. Byl jsem tam, že? Tak jako moje povinnost tak nebylo, ale manželka rozmlouval, ale syn vůbec. Ten jede a jede. No. Udělal jste mu nějaké rady profesionála? Tak jako on už je dospělý, jako, takže ten už ty zkušenosti nějaké a i z té armády, protože on už byl dřív v armádě, že co nastoupil, takže on v té armádě už je delší dobu a dávat si na sebe pozor. No. Afghánistán je něco jiného, Jugoslávie je něco jiného. Že? Máte povědomí, že by se dostal do nějakého skutečně nebezpečí života? Kdo myslíte? Váš syn. Tak podle určitých informací asi jo, co tam bylo. Takže máte o něj strach? No tak určitě. To by neměl. Ale on není jediný z vaší rodiny, kdo je, není, je v armádě. Víc, je tam víc. Jako už jsou v civilu někteří, ale byl tam třeba bratranec, který byl taky v Jugoslávii, takže on byl přede mnou, tak vlastně od něho jsem získal nějaké ty poznatky, jo, nebo tak zjišťoval jsem, co je a potom ještě sestřenice a její manžel. Jako bylo nás víc, nebo je nás víc takových, kteří jsou v armádě, anebo byli na misi. No. Vy jste válečným veteránem v tomto okamžiku. Stará se o vás nějak armáda? Ono vlastně 11. listopadu si připomínáme Den válečných veteránů. Je to pro vás nějakým způsobem významný den? Pečuje o vás někdo? Vzpomíná někdo na vás? Tak máme na Facebooku svou stránku, kde si píšeme mezi sebou, jako ti vojáci, i když se třeba neznáme, ale vlastně máme svou skupinu a jinak na mailu nám chodí, když jsou nějaké sportovní akce, střelby dvakrát do roka, nějaké výlety, jo, nebo nějaká výroční schůze v Kroměříži, že tam sejdeme plesy, jo, tak to oni jako máme větší pořad, něco v kontaktu jako s nima. Že vy jste pořád záloha, jestli to vnímám správně. Tak záloha spíš ne, ale když jsme v té skupině těch válečných veteránů, tak oni mezi sebou nějak komunikujeme, dělají nějaké akce mezi sebou, nebo spolu jako z partie a kolektiv tam je dobrý, takže jinak jako nepotřeboval jsem žádné služby zatím od armády nebo něco takového, nějakou pomoc, kterou nabízí, jo, jsem slevy na rekreaci, jo, nebo tak, ale zatím jsem to nevyžadoval. Jako. Máte povědomí, že třeba si to tu péči armády ostatní chválí, nebo spíš mají pocit, že jsou, řekněme, trošku opomíjeni? Tak to nevím, to by vám nemůžu nějak chválit. Tak na tom Facebooku si to chválí, jo, že? Ale na tom mailu nebo tak, co si píšou, nevím. Jako někdo to využívá hodně, protože to se všechno odehrává v Praze a ve větším městě, že? A pro mě je třeba z někam na nějakou akci, jo, to je pro mě složitější, že? Jinak jako, já si myslím, že chválí, no. Máte nějakou takovou vzpomínku, takový nějaký zážitek, který vám hluboce utkvěl v paměti z té vaší mise, který byste rád vzpomněl?
rád vzpomněl. Asi ne. Jako, kolektiv fakt tam byl dobrý, jo? Nebo tak, co jsme drželi chlapi při sobě, ale jako nic pěkného tam nebylo, tak nevím, na co bych tak vzpomínal jako pěkně. Já nemyslím, že to musí být zrovna pěkné, protože válka asi pěkná není nikdy. No, právě. Já jenom můžu vzpomínat na to, jak třeba, já jsem měl jezdit jako řidič, že já jsem rozvážel pitnou vodu v cisterně po všech z našich základnách, jo? Mezi srbskou krajinou a chorvatskem, takže jsem denně najezdil spoustu kilometrů po horách, kde byly ty naše malé základny. Takže jsem potkával ty lidi třeba, ty děti, které stály u té cesty s natáhlou rukou, nebo se mi postavili do cesty, chtěli nějakou čokoládu nebo tak, tak jedině tady toto. No. Vlastně ono to území bylo hodně poseto minami. No určitě, tam nesměl vstoupit mimo vozovku nikde, musel pouze po té cestě a hlavně dívat se pořád ve střehu, jo, protože to tam hodně vojáků takový na tom doplatilo s nějakým tím zraněním na ty nášlapné miny, kterým se říkalo paštíky, jo, nebo tak, to jsou plastové, které se nedají ani minohledačkou dohledat, takže je to takový kelímek plastový a ten jenom jako třeba nezabije, ale udělá zranění. Ono vlastně tady tyto nášlapné miny byly na tom území ještě dlouho poté, co už se tam jezdilo na dovolenou. Ty tam podle mě ještě jsou. Určitě. Takže doteďka v podstatě nedoporučujete, aby lidé mimo cestu Určitě, chodili. Mimo cestu ne. Tam bylo těch min tolik, že oni to odminovávali tím způsobem, že oni vyhnali třeba stádo ovcí a běželo to před ním a jak na to šlápli, tak poznali, kde co je. Jo? Aby to nějakým způsobem zmonitorovali, kde ty miny jsou. Takže doteďka to v podstatě... Určitě to tam je. Určitě bych nechodil nikde tam, kde bych to neznal. Takže když tam přijedete, tak jdete vysloveně jenom po cestě. Jenom po svojich, no. Jako tam v těch místech, že? Přímo jako mezi tu krajinu, kde se to odehrávalo. Že? Jinak to byl tam taky pás, jinak myslím, že je to v pohodě. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Milan Hauer ze Vsetína. Děkuji, že jste přišel. Jo, prosím, nashledanou.